Je synem významného českého hudebního skladatele Petra Ebena a Šárky Ebenové, rozené Hurníkové, a synovcem skladatele Ilji Hurníka. Jeho manželkou je Markéta Fischerová. Spolu se svými dvěma bratry, Davidem a Krištofem, vystupuje ve skupině Bratři Ebenové. Je považován za jednoho z nejlepších českých moderátorů. Opakovaně se umístil v divácké anketě TV na prvním místě v kategoriích moderátor publicistických pořadů či osobnost zábavných pořadů. Vysoce ceněn je zejména jeho jemný a inteligentní humor.